jaké téma bude probíhat dubbing? Nákup kožichu pro milenku. Nákup kožichu pro milenku. Dobrý den. Já bych potřeboval tady nějaký kožich pro... No, víte, já mám takovou... No, ona je taková jako... Ona je taková opravdu dobře rostlá, jo, mám jí fakt rád a je to moje... Je to moje milenka! Potřebuju kožich pro milenku, a nikomu to prosím vás neříkejte. Já se jmenuji Josef Vomáčka, bydlím tamhle Cenovážná 34. Nikomu neříkejte, že mám milenku, prosím vás. Ježišmarja, prosím vás, neznáte náhodou malý Vomáčku? Ne, to jsem rád, taková menší, taková pitomá. Mám 2 děti, 3, 4. 5 dětí máme. A divíte se mi, že jsem si pořídil milenku. Víte, jak vypadá po těch 5 porodech? To bych vám nepřál vidět. A teď si představte, že já přijdu každý den z práce domů. A tam těch děti, a pak přijdu do kuchyně a tam stojí voda. Pět porodů. Doufám, že vám nemusím vysvětlovat, co to znamená. A teď bych vlastně potřeboval ten košík pro tu milenku. Jak vypadá? No, je taková... hezká. Mám ji rád. A často jí bývá zima. Tak jsem si říkal, koupíš jí kožiši. Pořádný kožich. Jako měl mrazík, pamatujete si? Ne, to on zpíval jedničkou, bola a tak dále. Prostě takový nějaký kožich, jo? Echt, opravdu kožich. Tenhle ten... No, kolik to stojí, prostě... Ježišmarja! Co se zbláznil? Ach jo. A co to bylo? Cože? Co? Co tak na to nemám? Já mám 5 dětí, paní. 5 dětí a víte co? Ženu. Placatý břicho. A nejen břicho. Jo? Takže prosím vás, nechte si ten svůj kožich. Já se jdu podívat, jestli má nějaký hodnější.